na sebe jít, jo. Na vodě. Jinak upozorňuji všichni pod stromem, jo. Jenom tak. Kromě je zadku. Můžeš mi udíš. Pozor, oni na mě nevidíš. Jo, sorry. Můžem? Tak, připravit, pozor, teď! No takhle, když ty to dělá, když je učesl. Ran sám. Už trochu přidat. Ještě bych nějakých silničářů, kde pít něco podobného. Nebo tkám častěji. Kdyby jsi se chtěl náhodou napít, tak je to za 10 vteřin, jo? Dáme tě čistou pramenitou vodu. To vodu ne. Už je to 33 vteřin, měl bys přidat. A vy budete startovat až potom, jo? Tak dále, pomalinku se připravujem. No, tak máte sirky nebo zapalovač, ne? To rozpačíme. Dělej! Pět! Thank you.